Dostala jsem se sem po druhé. Je to kurz pečovat a žít, takže moje téma, o kterém mluvím, je autismus. Já jsem to dala přímo tak, protože tričko je vystížný, to je asi vidět. Mám desetiletého syna Vašička, autistu, a k němu pětiletou holčičku. Tam nemám žádnou diagnozu, a obě dvě děti mi dávají zabrat. A uvědomuju si, že to spektrum autistický je vlastně v celé rodině a já to teďka ještě rozvedu, protože jsou diagnostikem autismu. Já se tak přímo uh, nazvu a potřebu, potřebuji to říct dneska, protože jsem vystudovala logopedii a semestr jsem to slovo měla předhozený, aby se mi pak narodilo dítě s autismem. A už jsem zmínila, že je desetiletý, takže teďka, teďka k tomu veselějšímu tématu, protože už jsem tady v tom kurzu po druhé tak poprvé jsem neměla odvahu uh, nic natočit a vlastně něco říkat. Teď už vím, co je to hlavní téma, co jsem chtěla. Mě totiž společnost Spiralis otevřela oči. Já jsem si uvědomila, že uh, to slovo, to slovo autismus je celospo, celospolečenské, ono se vlastně říká pas, to, co odborníci píšou a přiklepnou a potom vlastně posudkáři a hodnotí, jestli budou příspěvky, a jak to společnost vlastně všechno tady tohle hodnotí. Pro mě autismus, porucha autického spektra je celospolečenská a jestli je nás nějakých 9 miliard na světě, tak to spektrum jde skrz celých těch 9 miliard. Takže se nestydím za to, co mám napsané na tričku. Ne, že bych o sobě tvrdila, já jsem autista, o Vašičkovi to s čistým svědomím můžu říct a mám to, má to i černé na bílém, protože jsem teprve loni dostala pro něj diagnozu autismus. A to ještě nebyla veselější stránka, a teď se k ní konečně dostanu. Já jsem loni v létě vyjádřila sen, že bych si přála uh, vlastně školu pro své dítě, protože mám děti dvě. A taková škola je jediná v České republice v Brně. Škola pro děti na spektru, děti s autismem. No, a ten sen, to mě inspirovala spirály, inspiroval mě kurz pečovat a žít, protože došlo k tomu, že teď v květnu jsem byla s desetiletým Vašičkem u zápisu a ta budova, ta škola a kopie Brna, takže druhá autistická škola v České republice, já si tady teda řeknu Olomouc, <laughs> tak já jsem v jiných videích říkala Hanka z Hané, tak jsem se nepředstavila na úvod, tak ještě dodávám. No a byli jsme u zápisu a vlastně kousíček od domu mám teďka teda druhou školu autistickou v České republice, kam dám své dítě a tady už je ta oblast, jak to propojit s tím pečováním, protože mě tady to slovo, tady ta porucha autistického spektra otevřela oči, že opravdu pečovat je neuvěřitelně složitý a ty oči musíme otevřít, společnost nemůže vidět, když ta diagnóza nebo to nálepkování není viditelné. A moc mě bolí, že pečující a příběhy, které jsem měl možnost tady slyšet, tohle je můj příběh. A já jsem člověk, který vždycky porovnával, až mi, až mi spiralis otevřela oči v tomhle kurzu, že jsem otevřela ty oči, že já jsem vlastně ta pečující. A když jsem mi otevřela, tak jsem si uvědomila, že můžu pomáhat a pečovat, protože ta, je to práce. Pečujeme, pečujeme o sebe, když jsme nemocní, pečujeme jako rodiče, když se staneme rodiči, pečujeme a pečujeme o svoje rodiče, když umírají a společnost vlastně skoro každý pečuje a tím bych tomu dala takový jakoby vrchol od autismu až k péči, že pojďme pečovat tak, aby se ta neformální péče, těch příběhů, těch nekonečno, těch 9 miliard a více příběhů, kolik nás je, tak aby, aby se to stalo formální, aby to bylo brané, jakože to má váhu a hodnotu a bylo to proplacené a ne, aby si společnost se na nás dívala skrz prsty a neměla ty oči otevřené stejně jak já, že jsem si myslela, že nejsem pečující doteď. A děkuju Spirális a děkuju kurzu a všem, kteří mě posunuli, otevřeli mi ty oči a i když jsem se styděla teď před tou kamerou, tak mně dochází, že teprve teď se uvolňuju a říkám vlastně úplně to, jak to cítím a jak to beru a jak to chci. Ať se stane každý pečující tím pečujícím, ale ne neformálním, ale formálním. Ať to má váhu ve společnosti. Děkuji.